Rechtsstaat, eine Normalität. Herr Svoboda, eine Minute 30. Vážená paní předsedající, vážená paní komisařko, vítám návrh rozhodnutí Rady, aby EU přistoupila ke konvenci Rady Evropy o prevenci a potírání násilí na ženách a domácího násilí, a to v rozsahu výlučných pravomocí EU. Toto téma je velmi důležité. Důležité je také, aby EU dodržovala princip subsidiarity. Dovolte mi proto vyjádřit pochybnosti o textu předložené rezoluce. Návrh rezoluce se totiž z mého pohledu dotýká témat, která náleží do pravomocí členských států. Občané očekávají efektivní Evropskou unii založenou na důsledném uplatňování principu subsidiarity. Nejsem přesvědčen o tom, že hlasováním pro předložený text tato očekávání našich občanů naplníme. Je mi líto, že návrh rezoluce nerespektováním principu subsidiarity rozmělňuje podporu, kterou si Istanbulská konvence sama o sobě zasluhuje. Upozorňovat na násilí na ženách je důležité, jakékoliv násilí je neakceptovatelné, násilí rozkládá společnost, oběti násilí se již nikdy nemusí plnohodnotně zapojit do společnosti. Násilí na ženách, stejně jakékoliv jiné násilí, je proto jednáním trestným podle předpisů každého státu. Již dříve jsem nepodpořil rezoluce, jejíž text se dotýkal záležitostí spadajících do kompetencí národních států a bohužel tak budu muset učinit i v případě této rezoluce. Děkuji za pozornost. Frau Post, Sie haben eine Minute. Tack så mycket, fru ordförande, fru kommissionär. Rådande könsmaktsordning är en global struktur som innebär att män som grupp är överordnade kvinnor som grupp. Denna struktur bärs upp av normer om manlighet, där rätt